quick painting. Quick painting. And the moment the show starts. V okamžiku, kdy show začíná a hudba zní, ale plátno je stále prázdné, tedy černé, obraz je v této chvíli už hotov. Kde? Tady, v mojí hlavě. A v této chvíli má malíř pouhých 5 minut. 5 minut času na to přenést svoji představu na plátno. 5 minut na to namalovat hudbu. A vy můžete být u toho. Proč rád maluji černošské zpěváky? Za prvé miluji jazz a soul. Je to hudba, která mě velmi inspiruje. A za druhé, víte, oni mají ve tváři napsanou svoji hudbu. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. I hear babies cry. Much more than I never knew, and I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful. Každá vrázka jejich tváře je plná tónu. Například Ray Charles nebo Louis Armstrong, když je maluji, přímo cítím rytmus jejich hudby v rukou. A to je velmi velkolepý pocit. Je to magické. Když se díváte na quick painting, stáváte se součástí vzniku obrazu. Když si pak ten obraz odnesete a koupíte, tak můžete říci, toto je jeden kousek mého života. Byl jsem u toho, když obraz vznikal.